Pozor, teď se dívejte. Čekají nás katastrofy. Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné. Kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. V dnešní době se stále hodně mluví o katastrofách. Jeden den se probírá potopení lodi, druhý den kometa, která na nás míří. Ale i u katastrof, jako u všeho, záleží na úhlu pohledu. Někteří při pohledu na tento obraz vidí, dejme tomu, horu. Zatímco jiní vidí tunel klesající ve spirále do propasti. Naše dnešní příběhy budou souviset s katastrofami a jejich následky. Některé byly inspirovány skutečnými příběhy, jiné jsme si vymysleli. To vám řekneme na konci pořadu. A něco vám poradím. Až budete hodnotit, které jsou pravdivé, zkuste se dívat z nadhledu hory a za všech okolností se vyhýbejte tunelovému vidění. Na zdraví, salut, skol, lchajn. Na jazyku nezáleží. Ve všech existuje přípitek na dobré časy, pobídka k oslavě. Takové zvyklosti jsou důležité, protože nám dávají naději do budoucna a vyjadřují vítězství nad překonanými útrapami. Charles a Gwen Chandlerovi mají k oslavě důvod. Jsou naživu díky té nejpodivnější náhodě. A my se teď k oslavě přidáme. Večírek, co nevidět začne. Šťastná cesta. Je jaro roku 1937. Charles a Gwen Chandlerovi společně se svými přáteli Philipem a Margaret Delaneyovými rádi cestují. Viděli pěkný kus světa. Pro Gwen a Charlesa neexistoval nikdo jiný, s kým by oslavili 22. výročí svatby raději. Rád bych navrhl přípitek. Tak, no ten se těší. Tak bezpečný let a šťastné přistání. Ach ano. Ano. A ještě jeden přípitek. Na 22 let manželského štěstí. A ať je takových ještě co nejvíc. O, díky. Na zdraví. To už je to celých 22 let. Ta naše vysněná svatební cesta nevyšla. Já si nestěžuju. Pravda. Ty tajemné líbám. O, povíte nám někdy, co se stalo, že jste se tak najednou rozhodli změnit plány? To jen... To, co se stalo, bylo tak neuvěřitelné, že jsme se rozhodli, že o tom pomlčíme. Ale no tak, Charlie, tak nám pověz ten příběh. To není jen příběh. Opravdu se to stalo? Charlie. Neboj se, Graham. Byli jsme mladí a velmi zamilovaní. To nebyl. Ten předtím jsme se vzali. A měli jsme jet do Evropy na ty nejbáječnější líbánky, jaké se lze představit. Vyplout jsme měli až odpoledne, takže jsme si ten den mohli přispat. Pamatuješ, jak jsme se tehdy vzbudili ve stejnou chvíli? Ano. Říkali jsme si, že stačí zbalit pár věcí a můžeme jet. Nikdy nezapomenu na to, jak jsme se pokoušeli vstát z postele. Co se stalo? No, pak to začalo být trochu divné. Jak jsme se snažili vstát z postele, nemohli jsme rozpojit své ruce. Pak nám došlo, že naše snubní prstýnky se zatavily dohromady. Co? Něco takového jsem ještě nikdy neslyšel. My jsme vás na to upozornili. Že se prstýnky zatavily? To prostě není možné. Nikdo to nedovedl vysvětlit, ale zřejmě zasáhl osud. Ať jsme dělali cokoliv, nemohli jsme rozpojit ruce, byly napevno spojené. Proč jste si prstýnky prostě nesundali? Oh, to jsme zkoušeli. Měli jsme oteklé prsty, nešli stáhnout. Nakonec jsme museli zavolat hotelového klenotníka. Ale i ten byl na rozpacích, nikdy nic takového neviděl.
Chtěl být opatrný, aby nepoškodil prstýnky ani nás nezranil. Tehdy jsme už měli velké obavy, že nám ujede loď. Ale co jsme mohli dělat? Ani jsme se nemohli převléct. To je tedy úžasné. Ono je to ještě úžasnější, Filipe. Nevěřil bys, co se stalo potom? Když si klenotník nechal poslat pro správné nástroje, konečně nás oddělil. Takže jste loď stihli. Báječný příběh. To ještě není konec. Do přístavu jsme přijeli pozdě. Naše loď odplula, chybělo pár minut. O, to jste tedy měli opravdu velkou smůlu. Ne, měli jsme opravdu velké štěstí. Totiž ta loď, na které jsme měli odplout, se jmenovala Lusitania. Ah. 6 dní později byla torpédována a šla ke dnu. Zahynulo skoro 1200 lidí. To je neuvěřitelné. Tohle jsou ty prstýnky, pořád je máme. Tady je vidět, kde je od sebe oddělili. O, to je opravdu zázrak. Takže bych rád navrhl další přípitek na ty nejšťastnější lidi na světě, na naše přátele Chandlerovi. Ano, na Charlese a Gwen. Podívejte, všichni jdou na vyhlídkovou palubu. Zřejmě budeme co nevidět přistávat. To je ale pohled, to je krása. Navíc mi není ani trošičku špatně. Které město to podle vás je? To bude Lakehurst v New Jersey. Už brzy budeme přistávat. Byl to tak klidný let. Je to jen 2,5 dne, co jsme vyrazili z Frankfurtu. Úžasný způsob cestování, mnohem klidnější než cesta lodí. Už se nemůžu dočkat, až uvidíme tuhle část Ameriky. Zítra vyrazíme autem do New Yorku. Vidíte, ten člověk dole má mikrofon. Zřejmě bude přenos z přistání. Oh. Poslední přípitek. Na slavnou vzducholoď na Hindenburg. Tak ne. Na zdraví. Vzducholoď je už skoro na místě. Provazy byly spuštěny a dole na poli se jich už chopila posádka. Už zase začíná pršet, i když déšť není tak silný. Z lodi vyšlehly plameny. Toč to, Scotty. Loď se hroutí, tohle je jedna z největších katastrof. Dámy a pánové, je tu plno kouře, kde vyšlehají plameny. Proboha, všude křičí lidé, nemůžu ani mluvit. Nemůžu mluvit, dámy a pánové, to je hrozná tragédie. Studenti historie vědí, že Hindenburg, luxusní vzducholoď, vybuchla při přistání v New Jersey, což byla jedna z nejstrašnějších leteckých katastrof, při které zahynula polovina pasažérů. Charles a Gwen Chandlerovi sice unikli osudu Lusitánie, unikli vodě, ale ohni už ne. Je tento krutý žert založen na skutečnosti, nebo jsme dali podnět k explozi lhaní? Rozluštění čeká až na konci pořadu. Ale teď už se podíváme na bazar, který navštíví záhadný cizinec. Už jste někdy navštívili trh, bazar nebo domácí výprodej? Abyste se svým stánkem uspěli, chce to kombinaci vhodného zboží, pozitivního přístupu a neodolatelného šarmu. Elmo Middleton měl co nabídnout ve všech oborech, ale přesto se dá říci, že jeho obchody byly prostě katastrofa. Na místní bazar jsme chodili prohrabávat muž věci ve staré fortce. Ale teď jsme si chtěli otevřít vlastní stánek. Byla to součást plánu, jak získat něco peněz, které by umožnili mé dceři Molly studovat. Bazar byl po zemětřesení asi měsíc zavřený. Ještě pořád sice docházelo občas k záchvěvům, ale v 8 hodin ráno sem všichni dorazili jako každou neděli. Lepší dceru, než je Molly, by si žádný rodič nemohl přát. Na střední škole tvrdě dřela s jediným cílem – dostat se na vysokou. To byl její sen – jít na dobrou školu, abych na ní mohla být hrdá. Ale to už jsem.
Jak víte, držet dítě na studiích není lehké. Školné, knihy, ubytování a strava, dokonce i kdyby dostala nějaké malé stipendium, je to víc, než si mohu dovolit. Můj zesnulý manžel Marv byl dobrý člověk, vždycky se o rodinu staral, ale jeho pojistka na všechno nestačila a můj plat sotva stačil. Nebylo toho moc, co jsem mohla na trhu prodat, ale byla jsem odhodlaná vrátit se domů s nějakými penězi. Molly byla smutná, věděla jsem, že ji trápí její budoucnost. Věci, které jsme měli na prodeji, nikoho příliš nezajímaly. Molly zapojila veškerý svůj dívčí šarm, ale nic nepomáhalo. Jsme tu už 3 hodiny, ale neprodali jsme vůbec nic. Mami, určitě někdo přijde. No, já nevím. Možná to nebyl ten nejlepší nápad. Přejete si? Máte tady jen samou starou veteš. Nikde nevidím nic zajímavého. Nechcete prodat ten starý kombík? Hodil by se mi na odvoz krámu. Ne, díky. Taky ho potřebujeme. Jak myslíte? Ale nepočítejte, že uspějete. No, tak díky moc. Mami, víš co? Možná bych tu školu měla na čas odložit. Sehnat si práci, něco vydělat. Vždyť o nic nejde. Vážně. Na tu školu půjdeš. Nějak to uděláme. Tehdy jsme ho viděli poprvé, muže ve staré fortce. Ahoj, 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 ahoj. Middleton jméno mé, Elmo P. Middleton. Dodavatel neobvyklého a vzácného zboží. Cítil jste to? Co jako? Ten záchvěv. Tedy já nic necítím. Možná příště. Vzadu v autě měl nacpanou úžasnou směs věcí. Neztrácel ani chvilku a rychle začal vykládat. Co je to za podivína, co tady dělá? Proč necítil ten záchvěv půdy, který jsme cítili my všichni? Halo, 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 jen pojďte, panstvo, cokoliv vidíte, chcete, cokoliv chcete, vidíte. Kolik chcete za ten gramofon? Kolik máte? Vypadá strašně nově, bude to padělek. A ty žádné padělky nejsou, pane. No tak kolik? Kolik máte? Za kolik jsou ty knihy? A kolik máte? Hele, pane, snažím se tu něco koupit, tak řekněte cenu. Kolik máte? Co vy, pane, kolik vy máte? A kolik máte vy, madam, no kolik? Bez ohledu na to, co lidi žádali, ptal se pan Middleton vždycky stejně. Pojďte se mnou, jen pojďte, pojďte, pojďte. Každý považoval jeho otázku za urážku, takže nikdo nic nekoupil. Krásná lampa, viď? Ano. Kolik by taková lampa stála? A kolik máš? Nemůžu si nic koupit. Taky jsme přišli prodávat. Já vím to přece všichni. Molly? Odkud znáte moje jméno? Tobě se ta lampa moc líbí, viď? Jo, ale já si fakt nemůžu nic koupit. A kolik peněz máš? $3. Prodáno té mladé dámě? Ah.
Užij si to. Molly mi pak řekla, že ani neví, proč dala tomu člověku $3, ale líbil se jí a cítila, že mu může důvěřovat. Počkejte, zapomněl jste si truhlu! Ta je tvoje, Molly, patří té lampě! Byl ale zvláštní pán, viď? Jo, ale milý. To jo. Mami, koukni na to. Oh, to je neuvěřitelné. To pochází z Titaniku. Mohlo by to mít ohromnou cenu. Podívej se na to. Oh, není to nádhera. Je to tak hezké. Hlavou se mi honilo tisíce myšlenek. O Molly. Mollyin pradědeček byl jedním z nešťastníků, kteří zahynuli na Titaniku. Také měl takový oficírský knír jako pan Middleton. Jmenoval se Marvin L. Jurgens. O bože. Molly, tohle patřilo tvému pradědečkovi. Předměty z Titaniku byly skutečně pravé a zaplatili celá Mollyina studia. Ale kdo byl Elmo P. Middleton? Byl to duch dávno ztraceného příbuzného rodiny Jurgensových? A nebo jen laskavý stařík, který se slitoval nad chudou studentkou? Ale kde vůbec přišel k věcem z Titaniku? Je tento příběh o nečekaném pokladu založen na skutečnosti? A nebo jsme jen vyměnili pravdu za haldu lží? To se dozvíme až na konci pořadu. Ale teď už tu máme podivný sen o katastrofě, který pronásleduje reportér. Všichni víme, že se v dnešní době šíří zprávy po celém světě skutečně rychlostí blesku. Ale na konci 19. století putovaly zprávy po telegrafu nějak tak. Jack Hogan je reportér, který má napsat reportáž, ale nejde mu to, protože má utkvělý sen. A z toho snu se má stát noční můra. Solo kapr. Poslíček, tady Joey. Bylo pondělní ráno roku 1883 a já nemohl najít žádný námět na reportáž. Nebyla to moje vina, že se ten den ve světě nic nedělo. Ale jak jsem se tak díval kolem sebe, zdálo se, že všichni ostatní mají o čem psát. Nebo se možná snažili udělat dojem na starého pána šéfredaktora Trepfela. Tak pohyb, panstvo, práce, práce, práce. A taky klapity klap, klapity klap, to je ono, Roy. Molly, když jsem byl jako mladý reportér ještě v New Yorku, to jsme neměli takovéhle moderní mašinky. Jen tak dál. Potřebuješ do psacího stroje novou pásku, Hogene? A nebo to má nějaký jiný důvod, že tu jen tak sedíš a civíš? Ne, pane, já jenom nevím, o čem psát. To je směšné, chlapče. Dobrý novinář najde přece námět kdekoliv. Podívej se z okna. Filadelfie, jedno z největších měst celé zemi. Trochu iniciativy, chlapče. Ano, pane. V té chvíli jsem svou práci nenáviděl. Nenáviděl jsem Filadelfii i způsob, jakým Trepfel říkal iniciativu. Čeku, půjdeš se napít? Dneska večer ne, díky. Asi počkám na večerní telegraf, jestli tam není něco zajímavého. Dobře, Jacku. Tak zítra.
telegraf ten večer nic zajímavého nepřinesl. Nutně jsem potřeboval najít námět, ale byl jsem vyčerpaný. Tak jsem si lehl na gauč, zavřel na okamžik oči a na místě usnul. Můj sen byl tak živý, že jsem se rozhodl si ho zapsat. Říkal jsem si, že to třeba prodám jako povídku. Vemte si Marka Twaina, ten si nevedl špatně a taky začínal jako reportér. Psal jsem o krásném tropickém ostrově jménem Pralape. Začínalo to jako idylický den v ráji. V mělkých vodách plavali a rybařili domorodci. Země se najednou začala divoce třást a pak se to stalo. Do vzduchu vyletěla v kataklizmatické sopečné erupci celá hora. Výbuch způsobil ohromnou přílivovou vlnu, která na své cestě zabila tisíce lidí. Slova země jenom příštila. Za necelou hodinu jsem měl povídku hotovou. Byl jsem vyčerpaný. Ten sen ze mě vysál veškerou energii. Potřeboval jsem se trochu vyspat. Udělal jsem chybu a nechal svůj výtvor v psacím stroji. Druhý den ráno jsem zaspal. Poslíček jako obvykle obcházel redakci, což znamenalo, že se stavil i u mého stolu, jestli tam nemám článek. Pan Trepvel si přečetl příběh, který Poslíček sebral z mého stolu. Byl velice vzrušený. Ohromná erupce, výbuchy, katastrofa. Joey! Řekni Georgeovi, že to chci mít v raním vydání. A dej mi vědět, až přijde Jack Hogan. Jacku! Strašně moc ti blahopřeju. Cože? O čem to mluvíte? Blahopřeju, Jacku! Tvojí reportáž čtou po celé zemi. Je to náš solo kapr, to se ti povedlo. Jaká reportáž? Ta o výbuchu té sopky, co k ní došlo na tom ostrově Pralape. Co? A pane Trepvele, ten příběh, to není pravda. Jak to myslíš? Měl jsem sen a zapsal jsem si ho. Myslel jsem to jako povídku, ale musíte vytisknout opravu. Já nemohu vytisknout žádnou opravu, rozumíš? Všichni by se mi smáli. Ale když ona žádná sopka nevybuchla, rozumíte? Nejraději bych ti zakroutil krkem. Udělej pro mě něco. Jestli ještě někdy řeknu iniciativa, tak laskavě odtud vypadni. Pan Trepvel neměl jinou možnost, než začít připravovat tiskovou opravu. Joey? Právě se jich chystal odeslat, když přišla zpráva o neobvykle vysokých vlnách po celém pobřeží Kalifornie. Joey, vrať mi ten článek! Pak přišla další zpráva, že někde v Indickém oceánu zuří děsivé bouře. Celý den docházely další zprávy o zuřících živlech v Mexiku a Jižní Americe. Ať sem okamžitě přijde Jack Hogan! To poslední, co jsem potřeboval, bylo kázání o Pralape. Volal jste mě, pane Trepvele? Pojď dál! No! Tvoje iniciativa se vyplatila, synu. Tvůj sen se stal. O čem to mluvíte? Včera v noci došlo někde v Sunském průlivu k přírodní katastrofě. Stalo se to na ostrově Krakato a západně od Jávy. A sopka je v činnosti. Z celého světa přicházejí zprávy o přílivových vlnách. Já tomu nevěřím. Krakato? Ale domorodci
ostrovu říkají Pralapé. Byl to jasnovidec? Opravdu měl předtuchu o sopečné erupci? A nebo šlo jen o dramatickou náhodu? Pokud ano, jak je možné, že se mu zdálo domorodé jméno pro Krakatoa? Jméno tak zvláštní, že ho stoprocentně nemohl znát předem. Je tento příběh o Solo Capru století pravdivý? A nebo jsme si to jen vysnili? To se dozvíme na konci pořadu. Ale teď už nás čeká výlet, který se z příjemného lenošení změní v cestu hrůzy. Cesta letadlem se může stát báječným únikem od povinností, zvláště když cestujete rádi. Tady vás neobtěžují žádné telefony ani faxy a je vám příjemně. Jste daleko od všeho. Beth McGuireová jede na dovolenou. Letěla už mnohokrát do Evropy, Asie nebo jinam. Ale tentokrát se vydá na cestu, jejíž cíl určení je neuvěřitelný. Anděl na palubě. Nemohla jsem uvěřit, že jsem konečně v letadle. Byla to dovolená, o které jsem snila už dávno. Celý týden na Tahiti. Žádné telefony, žádné schůze do večera, jen budu ležet na bílém písku pláže Jižního Pacifiku a usrkávat koktejly. Jste v řadě 3B. Díky. Jo, to je 2A. Madam? Madam, první třída je ale tamhle. První třída? Mm-hmm. Já jsem ji ale neplatila. Mm. Ale máte první třídu. To je zvláštní, ale nikdo mi nic neřekl. Zřejmě máte šťastný den. Jo, asi jo. Výlet začínal bezvadně. Ještě nikdy mi nikdo nic nedal a teď jsem si seděla v první třídě. Madam, promiňte, ale to není vaše místo. 3B je do uličky. A promiňte, spletla jsem to. To nic. Jestli chcete, rád si to s vámi vymění. Ne, děkuji. Tady mi to vyhovuje. Divné. Snažila jsem se nemyslet na to, že do první třídy vlastně nepatřím. Prostě jsem si to chtěla užít. Byl to zvláštní let, dokonce mě navštívil i sám kapitán. Jak se vám líbí náš let? Velice. Ještě nikdy jsem neletěla první třídou a je to skvělé. Jen si nechte ty pásy zapnuté. Nikdy nevíte, kdy třeba vletneme do nějaké turbulence. Děkuji. Byl velmi milý. Promiňte. Kapitán. Vy jste ho neviděl? Neviděl. Byl přímo u nás. Takže já tam půjdu a zařídím. Tehdy mi to připadalo trochu divné, ale teď mi to už dává smysl. Mluví k vám kapitán. Asi tak za hodinu přistaneme na mezinárodním letišti Oahu. Tam budeme mít 2hodinovou zastávku a pak budeme pokračovat na Tahiti. Po kapitánově oznámení se mě zmocnil velice divný pocit. Byla jsem najednou velmi nervózní, napjatá. Proč se na mě ti pasažéři dívali a smáli se? Jako kdyby věděli, jak se cítím a snažili se mě zase uklidnit. Byla jsem čím dál víc nervóznější. Nemohla jsem tu úzkost setřást. Co se se mnou dělo? Všem pasažerům, vraťte se prosím i hned na svá místa. Co se stalo? Dobrý.
Promiňte. Rozuměla jsem kapitánovi dobře, že už teď budeme přistávat na Oahu? Ale já jsem nic neslyšel. Co pak jste neslyšel kapitána, že se mají všichni pasažéři vrátit na svá místa? Neslyšel. Já to slyšela na toaletě, co pak tady to nebylo slyšet? Něco se vám zdálo. Kdyby to kapitán říkal, proč by všichni ještě chodili po letadle? Je vám dobře? Ano, děkuji. Jen zažívám strašně podivné věci. Spousta lidí se bojí létání. Já ne, já létání miluji. Zkuste se uklidnit. Už tam budeme. Přitáhněte si pás. Cítila jsem, že se mi ta letuška snaží něco naznačit. Ano, že se mám připoutat. Uvažovala jsem o tom, že bych to řekla sousedovi, ale asi by mi nevěřil. Měla jsem mu to říct. Seděl u nouzového východu, dveře se otevřely a vzduch vysál ven. Letadlo bylo silně poškozeno. Naštěstí jsem byla připoutaná. Hrstka pasažérů, včetně Bess McGuireové, let jako zázrakem přežila. Ale celé čtyři řady sedadel před ní zmizely. Stejně tak i pasažér, který seděl u okna, kde málem seděla ona. Řada záhadných okolností dovedla Bess na to správné sedadlo a v ten správný čas. Chránil ji snad během letu nějaký anděl strážný. Ostatní pasažéři dokonce uváděli podobné příběhy jako Bess. Zapracovala tam skupina andělů nebo skupina scénáristů. To se dozvíme na konci pořadu. Ale teď už nás čeká mladá dívka uvězněná pod zemí a její neuvěřitelný únik. Sí už dnes není pouhé hádání. Satelity sledující zemskou atmosféru dokáží předvídat meteorologické katastrofy dřív, než k nim dojde. Při hrozbě tornáda jsou všichni v pohotovosti a právě to už pomohlo zachránit tisíce životů. Ale přesto dochází k obětem na životech. Například malá Luisa. Když udeřila bouře, hrála si ve sklepě. Teď je tam uvězněná a její život visí na vlásku. Oblíbená slova Luisy jsou Buenos días, dobrý den. Ale dobrý den rozhodně Luisa neprožívá. V oblasti jihovýchodního Texasu od včerejška zuří tornádo. Zničilo obytné domy i místní střední školu. Živel udeřil bez varování během mohutných odpoledních bouří. Nejméně 8 lidí zahynulo, 60 je zraněných a desítky jsou podle texaského nocového štábu hlášeny jako nezvěstné. Jsem připravena. Tak jdem na to. Dobře. Tak to uděláme hned. Tak jedem. Od úderu tornáda uplynulo 24 hodin, ale záchranné týmy pořád doufají, že naleznou pod troskami domů někoho, komu se podařilo přežít. Z místa neštěstí se hlásí Wanda Lopézová. Ještě se podíváme sem, lidi. Posledních 14 hodin hledáme, jestli někdo přežil. Už jsem se vzdal naděje, že někoho najdeme, když jsem zaslechl dětský pláč. Halo, je tam dole někdo? Je tam dole někdo? Jdeme dál, Skipe, už je to moc dlouho. Máš pravdu. Počkat, počkat. Někdo tam je? Zní to jako děcko. Slyším tě. Jak se jmenuješ? Já jsem Luisa. Tak Luiso, neboj se, my tě odtamtud dostaneme. Je uvězněná ve sklepě. Pomozte mi, prosím, mám hlad, jsem unavená. Luiso, holčičko, já se jmenuji Skip. Teď poslouchej, musíš teď být statečná a počkat tam na mě, ano? Tak dobře. Tak co? Kopat je moc riskantní, mohli bychom to na ní shodit. Budeme to muset vzít kolem.
Je to ale hodně pomalý. Dostaneme se k tobě, Luizo. Nebude to trvat dlouho. Jdem na to, musíme jí dostat ven. Jo, tady to je. Bolí mě hlava. Uhodila ses? Ano, krvácím. Prosím, dostaňte mě ven. Neboj, určitě dostaneme, slibuju. Jak to jde? Je to pomalu. Zkuste to urychlit, má zranění na hlavě. Jsem moc unavená, já chci dědečka. Já vím, dobré, ano. Hlavně zůstaň vzhůru, ano. Luizo! Nesměl jsem ji nechat usnout. Musel jsem s ní komunikovat. Nevěděl jsem, kolik je jí let, takže jsem s ní mluvil o všem, co mě napadlo. Luizo, a ty tady bydlíš? Luizo, v tomhle domě žiješ? Odpověz mi. Já chci dědečka. To je dům tvého dědečka? Ano, moje maminka odešla pryč a dědeček mě každé ráno budí a říká Buenos dias, Luizo. Kéž bych ho teď mohla slyšet. Já vím, malička, už to nebude trvat dlouho. Chvilku ještě vydrž, přijdu si pro tebe. Luizo? No tak, neusínej, kotě, mluv se mnou, Luizo. Luizo? Podejte hlášení. Ano, tady Skip na Albrecht Road. Máme tu holčičku jménem Luisa, je uvězněná pod tím domem. Pořád se ptá na svého dědečka. Musíte ho najít a přivést sem co nejdříve, jasné? Zavolejte mi hned, jak něco zjistíte. Budu na to čekat. Tak co? Potřebujeme ještě asi tak hodinu. Narazili jsme na beton. Dejte se do toho a já ji zkusím udržet vzhůru, ano? Já. Luizo? Luizo! Miláčku, slyšíš mě? Luizo! Jo? Za chvíli volali ze štábu, ale neměli dobré zprávy. Luzi na dědečka našli už bohužel včera mrtvého. Určitě? Dobře. Jo, jasně. Luizo, prosím, vzbuď se a mluv se mnou. No tak, Luizo, slyšíš? Nereaguje, bojím se, že ji ztrácíme. Děláme, co můžem, Skipper, rychleji, co nejde. Dobře. Luizo! No tak, mluv se mnou, miláčku. Buenos dias, Luizo. Buenos dias, Luizo. Buenos dias, Luizo. Buenos dias, dědečku. Tak je to. Buenos dias, Luizo. Slyšíš to? Jo. Buenos dias. Odkud to sakra jde? To nevím. Luisa slyšela dědečku v hlas, jak na něj volá Buenos dias, Luizo. To jí drželo při vědomí až do doby, kdy jsme se k ní konečně prokopali a vytáhli. Mám pro vás velmi potěšující zprávu. Ze sutin domu byla po 48 hodinách zachráněna holčička. Malá Luisa je už mimo nebezpečí. Kde je můj dědeček? Buenos dias, Luizo. Buenos dias, Luizo. To je Pedro, dědečkův papoušek. Pedro, kde je děda? Buenos dias, Luizo. Buenos dias. Buenos dias, Luizo. Mohlo se tohle opravdu stát? Je možné, že by hlas papouška pomohl dívence přežít? Nebo si malá Luisa v omámení jenom představovala, že slyší dědečkův hlas, anebo snad dědeček i z onoho světa pomocí papouška zachránil svou milovanou vnučku? Je ten příběh zcela vymyšlený? Nebo v něm snad objevíte pravdu? To už se dozvíte za okamžik. Věřte, nevěřte, ještě nekončí. Tak už jste se rozhodli, které příběhy byly pravdivé a které ne? Co příběh o nešťastném páru, který unikl z káze Lusitánie, jen aby to oslavil na Hindenburgu? Totiž ta loď, na které jsme měli odplout, se jmenovala Lusitánia. O 6 dní později byla torpédována a šla ke dnu. Zahynulo skoro 1200 lidí.
To je neuvěřitelné. Tohle jsou ty prstýnky, pořád je máme. Tady je vidět, kde je od sebe oddělili. Oh, to je opravdu zázrak. Takže bych rád navrhl další přípitek na ty nejšťastnější lidi na světě, na našem přátele Chandlerovi. Stal se příběh o těchto osudových pasažérech? Ne, byl to výmysl. A teď se podíváme na toho zvláštního staříka na jednom bazaru. Krásná lampa. Ano. Kolik by taková lampa stála? No a kolik máš? Je příběh o matce a dceři, které získali tak nečekaně poklad založen na skutečnosti. Ne. To napsal scénárista. A teď se podívejme na reportéra, který měl předtuchu o sopečné erupci. Byla to pravda nebo klam? No, tvoje iniciativa se vyplatila, synu. Tvůj sen se stal. O čem to mluvíte? Včera v noci došlo v Sundském průlivu k přírodní katastrofě. Stalo se to na ostrově jménem Krakatoa západně od Jávy. A sopka je stále v činnosti. Z celého světa přicházejí zprávy o přílivových vlnách. Byl tento příběh pravdivý? Ano, je to tak. A co ta žena, kterou při jejím osudovém letu museli chránit sami andělé strážní? Madam, promiňte, ale to není vaše místo. Při B je do uličky. Promiňte, spletla jsem to. To nic. Jestli chcete, rád si to s vámi vyměním. Ne, děkuji. Tady mi to vyhovuje. Divné. Myslíte, že se podobný příběh mohl stát? Máte pravdu. Stal se. A co ten příběh o holčičce, kterou drželi naživu slova Buenos Dias? Jaký je váš názor? Luiso, no tak, mluv se mnou, miláčku. Buenos Dias, Luiso. Buenos Dias, Luiso. Buenos días, Luiso. Buenos días, dědečku. Tak, je... Buenos días, Luiso. Buenos días, Luiso. Slyšíš to? Luiso. Jo. Buenos días, Luiso. Odkud to sakra jde? Já to nevím. Je vyprávění o papouškovi, který zachránil dívence život podle skutečné události. Krepak. Je to fikce. Jak jste dnes dopadli? Byl váš odhad správný, nebo to byla spíš katastrofa? Ukázal vám náš pořad, že je těžké najít hranici mezi možným a nemožným, i když jsou naše příběhy podobně jako velké katastrofy skutečně neuvěřitelné. Naschledanou. V českém znění Jiří Plachý, Jan Wagner, Helena Němcová, Miroslav Sajc, Jana Altmanová, Filip Švarc, Karel Richter, Jana Mařasová, Marcel Vašenka, Tomáš Hlavička, Jan Poledník a další. Překlad Zbyněk Ryba, zvuk Michal Beringer, produkce Jana Prášilová a Ivana Prejdová, úprava a režie Jitka Kučerová. České znění připravila produkce AS, vyrobila Prima Plus AS, televize Prima 1999.